Ahoj, v tomto videu si ukážeme nové modely navijáku Shimano. Jedná se o modely Speedcast XSB a XTB. Je to novinka, která čerpá ze starší řady Ultegry. Je to krásně vidět na designu toho navijáku, kde je v podstatě velice podobné tělo, rotor, designové prvky, stejně jako brzda, velikost cívky, klika. Tento typ navijáku se od toho staršího Speedcastu liší v první řadě designem, ale zároveň taky například různýma dalšíma technickýma doplňkama. Tím nejdůležitějším je pravděpodobně pomalá oscilace. Dalším velmi důležitým prvkem, který si model Speedcast vzal ze starší Ultegry, je zesílení převodu X-Ship. A samozřejmě je tam spousta podobných věcí, jako je třeba instant drag, brzda, a nebo aero wrap 2, což je vlastně vynutí toho navijáku. Navijáky Speedcast, jak vidíte, tak se vyrábí ve 2 provedeních. V podstatě mají naprosto totožné parametry a liší se pouze barvou. Z těch základních technických parametrů pro nás jsou důležité například počet ložisek, kdy jsou tady vlastně 3+1 ložisko. Převodový poměr navijáku Speedcast je 4,3:1 a díky té dvourychlostní oscilaci vlastně dokáže tady ten naviják navinout až 103 cm na jedno otočení klíčkou. I když navijáky nemají náhradní cívku, tak přece jenom je tady jedna taková speciální věc. Je tu redukce, kterou je možno použít na stávající cívku, a ta redukce nám vlastně zmenší obsah té cívky. Ta největší cívka, která na tom navijáku, tak je o velikosti 14 000, jak můžeme vidět tady. Z praxe víme, že tady na takhle velkou cívku namotáme něco kolem 600 metrů 0,3 cívky v lasce. Takže s tou redukcí můžeme motat třeba stejný počet metrů, ale o menšího průměru, třeba 28, 26. Hmotnost navijáku Speedcast je 650 gramů a další parametr, který známe a kterému dobře rozumíme, je brzdná síla. Tady ta velice dobře odladěná, dobře odkrokovaná instant drag přední brzda dokáže udržet až 20 kg. Je to opravdu silový naviják, který byl navržen na chytání velkých ryb, na velkou vzdálenost a zaměřuje se v podstatě hlavně na kaprařinu.
Na závěr bych chtěl říct, že navijáky Speedcast jsou určeny pro všechny kapraře, kteří už chtějí nějakou trošku lepší střední třídu a kteří to myslí s kaprařinou vážně a chodí třeba na středně dlouhé nebo delší výpravy, chytají na středně dlouhé až do extrému opravdu hodně dlouhé vzdálenosti a jde jim o chytání trofejních ryb. V této střední třídě v podstatě tento naviják nemá konkurenci, je na vynikající úrovni, vzal si to nejlepší ze staré Ultegry a v podstatě není mu co vytknout.